Dobrý večer, je 26. července 2013 a před námi je losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo Královské je číslo 44. 55. 80. 45. 70. 63. 77. 51. 38. 56. 26. 48. 52. 58. 57. 43, 37, 4, 21 a číslo 27. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. ...470 909. Mějte se hezky a na viděnou.